Ako se máte? Dneska se bojíme něco málo o Ako klávesnicích. Máme tady dneska Ako Santorini a Ako Mountain Seclusion. Tady jsou dvě mechanické klávesnice, obě dvě mají baterii 4000 mAh a můžete je používat bezdrátově i drátově. S tím, že se připojí skrz C kabel a můžete to připojit do počítače, případně vlastně bezdrátově i například do vašeho telefonu, nebo třeba i k tabletu, ke konzoli, co by se potřebovali. Podíváme se na ně postupně. Jako první si asi vezmeme Santorini. Sundáme takhle jenom ten upřímně dost pěkný papírový obal. Ta malba je na tom hrozně pěkná. Krabice oproti té klávesnici, na kterou se podíváme potom, je o dost vlastně menší, taková víc uší. Jak vlastně krabici hnedka otevřeme, tak nás vykoukne takhle brandovaný plastový kryt na tu klávesnici samotnou. Je docela těžká, upřímně. Jako nečekal jsem to, ale jako těžší, že vám nebude klouzat na tom stolku. A teďka jak koukám na tu klávesnici, tak se mi upřímně docela dost líbí. Já jsem to jako nečekal. Když se koukneme tak třeba na Spaceu a nebo takhle na Shiftu, tak máme vlastně obrázek toho města, které bylo vlastně přímo na obalu té krabice. Tlačítka jako jsou třeba šipky nebo vlastně tady Escape, tak vlastně mají na sobě také nějakou menší malůvku. Tady to jsou kotvy ve tvaru šipek, což je podle mě docela dost pěkný. Zároveň ještě, jestli si všimnete, tak přímo font písmen se liší od toho běžného, který můžete vidět na nějaké jiné klávesnici. Tady bych řekl, že je to takové na oko designově vlastně příjemnější, že to sedí do toho tématu prostě město někde u moře, že to je takový jakoby vizuálně hrozně pěkný. Tady máme potom nahoře ještě kroužek, no, respektive kolečko, které se používá na hudbu. S tím, že můžete vlastně do stran a zároveň se dá i zmáčknout, kdybyste tu hudbu chtěli třeba zastavit. Když se koukneme potom ještě do stran, tak vlastně ten bílý plast obklopuje celou tu klávesnici. S tím, že tady máme ještě USB-C port pro klávesnici samotnou, když ji budete chtít připojit k počítači nebo třeba nabít. A když se podíváme takhle ze spoda, tak tady máme dvě nožičky na zvednutí klávesnice do úhlu na příjemnější psaní. Má tady i vlastně protiskluzovou podložku, jinak co se bavíme o tom zpracování, tak je to příjemnější. Ten materiál je hodně matný na dotek. Potom jenom, co bych když tak zmínil, tak vlastně tlačítka mají v sobě takové zaoblení, nebo respektive na sobě. S tím, že ty vaše prsty při tom psaní se do těch tlačítek lehce zapustí. Že se vám na tom podle mě bude psát potom i příjemně a jak jsem říkal, ten zvuk je takový příjemnější standard u těch mechanických klávesnic. Tak, zase si otevřeme tu krabici. Teďka je jenom rozdíl v tom, že tady ta klávesnice má o dost větší krabici než právě ta Santorini, takže jsem docela dost zvědavý na to, co v tom bude. Tak, zase tady máme ten tvrdší plast. Tentokrát není brandovaný, ale dáme si klávesnici samotnou. Váhově si jsou dost podobné, ale tady ta vypadá taky hodně pěkně. Možná se mi dokonce líbí asi i trošku víc než ta druhá. Po stranách té klávesnice máme krásně upravené dřevo, což musím vyzdvihnout. Zároveň taky tady vlastně vidíte šedý panel kovový s matným vlastně nátěrem na sobě. Takže to i hrozně pěkně se to stylizuje. Tlačítka se docela dost liší od těch, co jsou v té předchozí klávesnici. Přirovnal bych to k tomu, že na tom máte vlastně takové házecí kostky. Ty tlačítka jsou totiž zaoblená a jsou i přímo vlastně zbroušená do toho, že vám ten prst do nich přímo vlastně zapadne. Že je to přesně akorát na velikost vašich bříšek na prstech. Znovu tady máme vlastně stylizovaná tlačítka. Teďka je to samozřejmě rozdíl v tom, že u té předchozí klávesnice jsme to měli více do té modré, tady je to spíš do těch barev té hnědé.
Těch tlačítek, které jsou stylizované, asi stejný počet, pokud se nepletu. Všude máme vlastně buď to přímo takhle krásný design, jako zase na tom Spaceu nebo na tom Shiftu, ale tady zase máme potom třeba na těch šipkách takové malé obrázky. Vypadá to tady jako třeba, myslím, že hora Fuji a případně tady jako vycházející slunce, což je téma přímo toho Japonska, nebo jeden z názvů Japonska. A když se otočíme tu klávesnici, tak tentokrát zde nemáme ty nožičky, jako jsme měli u té předchozí na vyzdvihnutí. Tady máme teďka vlastně protiskluzové podrážky. Jak jsem říkal, váhově jsou podobnější, a tady ta je víc taková designová, víc taková stylizovaná do toho dřeva a za mě je možná i hezčí než ta předchozí, ale zase každý si najdete něco jiného, něco svého. Taky tady máme i přímo to kolečko ještě na zvuk. Samozřejmě se dá i zmáčknout. Z hlediska designu je to asi všechno. Málem bych ještě zapomněl, to se omlouvám. Jenom na tlačítkách přímo vlastně, co máme, tak jsou ještě i japonské znaky. Což je z mě docela dost takový pěkný efekt. Teď si dáme vedle sebe obě dvě klávesnice a zkusíme zvukový test. Takže Santorini a teďka Mountain Seclusion. Santorini má víc takový mechanický nádech na ten zvuk, takže jestli máte obecně rádi spíš takové to jasnější klikání, tak tady bude spíš pro vás. A Mountain Seclusion je víc takové utlumenější, je to spíš takové víc elegantnější, když bych to řekl. Takže tak, napište nám do komentářů, kterou z těch dvou klávesnic byste si přáli více a podívejte se do popisku, protože obě dvě klávesnice tam budete mít jako odkaz na náš web smarty.cz, takže se tam běžte podívat a napište nám vaše názory. Tak se uvidíme příště. Ahoj!